Jak to myslíte teďka? No, já žiju jako přesvědčení, že esence je esence, to je ten kládr naprosto neměnej, hotovo, konec. To definuje... Tady je taky invariantnost, tady je taky invariantnost. I na této úrovni subjektivně objektivní podmínka. Abstrakce plus invariabilita. To znamená, já mohu zkoumat změnu z fyzikálního hlediska pouze, nakolik tam je nějaký invariantní zákon. Čili zákon je, to je ta invariance, jo? To znamená, ta změna, dynamismus probíhá podle tohoto zákona. Jako fyzik to popíšu. Čili i on se musí dívat na změnu z hlediska invariantnosti. Čili nakolik ta změna podléhá čemu? No nějakému zákonu. Pokud je to totálně chaotická změna, tak nejde udělat žádnou teorii. Jenže tyhle všechny věci taky musí být zahrnutý do esence metafyzice. Ta metafyzika se nemůže dívat na ten stůl jinak než ta fyzika. No právě, že musí, že jo? Musí. No, jinak by metafyzika byla fyzika, že jo? Čili tam musí zahrnout jiný pohled. Teď jde o to pochopit jaký, jo? Čili metafyzika v žádném případě nebude mít metodický model definování forma plus materia sensibility. To by byla fyzika, anebo pohybovala by se na první stupni abstrakce. A to Aristoteles, pozor, Aristoteles řekne, dvojka bude matematika a trojka teprve metafyzika. Čili to bude úplně jiný úhel pohledu. A tam jde o to pochopit, jaký, na jaké podmínky je to vázáno. Jo, to je důležité právě. A z toho uvidíme a vrátíme se k tomu. Noetika může... V podstatě to je ten problém. Zda noetika vůbec může teda možnost metafyziky dokázat, jo? Čili uvidíme, jo? Když to potom spojíme s těmi třemi stupni abstrakce, tak nám z toho vylezou docela zajímavé věci. Já myslím, že to je další esence, takže si myslím, že to je vlastně chápe, že esence je vlastně základnější na té realitě, než to už je jako by nemluvím. Takže tady jsme ta esence myslí prostě jako ta určitá, ta je prostě všude. To je všude, jo. Je to, co trvá vteřinu. Přesně tak, jo. Esence nemá jeden význam. Jestliže to je transcendentální určení a realita je strukturovaná, Aristoteles potom uvidíme, že jo, pro Aristotela je ta realita je multigenerická. To znamená, že prostě je komponovaná ze skutečností, které se navzájem vzájemně esenciálně liší. Esenciálně se liší ty věci, jo? No jo, ale vemte si, že každá realita je něčím určitým, čili má svoji esencialitu. Čili pojem esence musí obsahovat na úrovni své definice tyto různé významy. Musí být kompatibilní s těmito různými esenciálně rozdílnými významy, jo? Čili esence, pojem esence znamená, má mnoho esenciálně různých významů. Esence, jo? Esence neznamená pouze jedno. Takže je to taková velička, jak si pomoct nouze. Ne. Různých situací. Ne. Právě... I když ta velička může být velice konkrétně, specificky definovaná. Ne. Esencialita je... Jak jsme viděli, nejzákladnější objektivní podmínkou jakéhokoliv vidění. Protože to vidění je objektivní, tak se potom řekne, že je to i základní objektivní podmínka existence reality. Spolu podmínka existence reality. Čili abychom cokoliv věděli, tak musíme vědět něco určitého. Čili něco, co je esenciální v tom transcendentálním smyslu slova. Jo. To znamená, říká Tomáš, že všechny vědy zkoumají něco esenciálního. Z toho hlediska. Tedy nic není nepodstatné. Tak řekněme všechny nepodstatné, tedy nic není neesenciální. Teprve to rozdělení mezi esenciálními a neesenciálními učení, toho je schopen pouze metafyzik, kdy řekne, ano, určitá dimenze reality je metafyzicky konstitutivní a ostatní učení jsou takzvaně akcidentální, což neznamená, že nemají esenci. Ale nejsou esenciální ve smyslu metafyzické ústavnosti. Čili řekneme, že pouze ve srovnání s metafyzicky ústavní esencí jsou neesenciální. Jo? Čili to se může dovolit pouze metafyzik, když vyargumentuje
kategoriální rozvrstvení skutečnosti, řekne, je tady nějaká substance plus akcidentální určení. A pak to lze udělat, jinak to nelze. Jo. Tohle nikdo jiný než metafyzik není schopen udělat. Dobře. Takže se mění ta esence metafyzika. To, Aristoteles požaduje, že to je ten jeho známý požadavek, že předměty metafyziky, esenciální charakteristika předmětů fyziky je změna. Je změna. Pro, naprosto, naprosto esenciální moment pro fyziku. Takhle, je to nějaká určitá dimenze reality, to znamená, že esencialita je tam přítomná. Ale samozřejmě, že pojem esence má celou řadu významů, protože něco jiného je esence změny, něco jiného je esence vztahu, jo, něco jiného je esence tohoto, něco jiného je esence tohoto. A esence, je to esenciálně rozdílné významově. Jo. Čili pouze jde o to uvědomit si přesně tohleto. Jo? A je poprávu lze říci, že fyzika zkoumá něco, co je esenciální pro realitu. Ale to neznamená, že zkoumá metafyzický ústavní esenci. Esenciální používáme ve smyslu transcendentální, čili něco určitého. Jestli můžu pomoct tomu, když si řekneme tu existenci, jako existence člověka, něco, co prostě je funguje. Jako je ten rozdíl, ale existence nějaký čehokoliv, nějakého hruzu nebo zvuku, to je hned pryč, ale je to také existence. A je to prostě úplně jiná úroveň tý kvality. Prostě ta esence, ta realita je prostě taková, že má cenu v každém tom typinější důvod. V momentě, kdy je to myšlenkově identifikovatelné, že jo, ano, existuje to mili jednotku času, že jo, a je to toto a toto, tak jsme to myšlenkově kontaktovali, čili mělo to svoji určitost, je to inteligibilní, že jo, myšlenkově přístupné, to znamená, má to esenci. To Aristotela esence je to to. Je to to, co je zodpovědné za to, že realita je určitá. Konec. To je nějaký vývojový psychiky, tak je to ta psychika ubytána empiricky, je to esencí. A každý moment toho vývoje jsou, ano, to jsou určité fáze, jelikož určité je tam esencialita. V tom transcendentálním smyslu. Ale před očima to psychologa se mění, že to je to takhle. Ten se vyvíjí, že jo? Ten se vyvíjí, to znamená, je to vývoj psychiky, to znamená, jo? Tak on si musí nadefinovat, co to je psychika, a ten vývoj nesmí překročit hranice té definice. Čili samozřejmě, jo, že je to, jo? Čili ta esence psychiky se nemění. Esence psychiky jako takové, ten základní význam se nemůže měnit, jo? Je to jiná, stále jiná psychika, ale ta psychika je psychika. Jo? Jak se mění ta psychika, tak to tam vlastně vzniká a zaniká obrovský množství věcí, které mají svůj esenci, ale jsou to samé. Ten vývoj vlastně jenom různá kombinace těch srdcem, který vznikl a zaniknul. Tam už jakoby prosvítá, že potom tam, to je cesta k tomu určitému kategoriálnímu dělení, že skutečně je tady nějaká variace, čili diferenciace v rámci jednoho. No, v rámci jednoho, protože ta psychika prostě zůstává psychika a on neřekne, že fáze číslo dvě, vývojová fáze, psychická číslo dvě je i popření psychiky. No není, to je diference v rámci jednoho, jo, filozoficky řečeno. Diference v rámci jednoho, mnohost v rámci jednoty, by se dalo říct, jo. Čili na to se naráží skutečně, Platon, že jo, jednota mnoho, že jo, identita, diference, a už se to prolíná teď co si jim, jo. Ne. Jednotní mnohosti. No, jsou metafyzici, no. Jenže problém je, že někdo z té mnohosti je vyloučený, že jo. Že to není transcendentální hledisko u nich. Že to trošku zredukují, tu pluralizu asi. Vochudí to o nějaký rušivý elementy, patrně. Jo? Čili je tohleto pochopit, jo? Ono se nám to bude vyjasňovat, až dojdeme k té metafyzice, jo? Čili
Jde o to, tady jde o to, dva momenty, které jsou důležité. Musíme si uvědomit, co Aristoteles požaduje pro tu svoji fyziku, že jo, nebo pro ten první stupeň abstrakce, který lze rozšířit na spoustu současných věd. Jo. To znamená zkoumání struktury, organizace, systematičnosti a tak dále. Něčeho, co je smyslově posvítitelné, co je smyslově dostupné. Forma plus materia sensibili. A toto je legitimní, protože forma a materie jsou prokazatelně analogická určení. To znamená, berou na sebe mnohost významů. A ty významy jsou esenciálně rozdílné. To znamená, jestliže vědec, který se pohybuje na této úrovni, takzvaně pouze specifikuje autentický metafyzický pojem formy anebo materie, to neznamená, že dělá filozofii. To neznamená, že dělá filozofii. Protože ty významy pojmu forma jsou mnohé a jsou esenciálně rozdílné. To je typické pro analogii. Jo? Čili, protože když se dneska když někomu řeknete, no tak biolog nedělá nic jiného, než svým výzkumem specifikuje tu strukturu, kterou nadefinoval Aristoteles jako formu. Říká, ne, to je přeci něco, ta současná věda něco absolutně jiného, než co znal Aristoteles. No, Aristoteles znal, věděl, co to je analogie, že jo? To znamená, že ten jeho pojem skutečně kryje všechny domény, které jsou esenciálně samozřejmě různé od toho, co zkoumá filozofie, ale to vůbec nelepší. Jo, čili v tomhle tom ta aktualita je obrovská, Aristotela, jo, ono se tomu dneska tolik se tomu ani nevysmívají, protože ten návrat aristotelismu, jo, a k těm jeho konceptu materie a formy je, jako i v té moderní vědě, jo. Ti, kteří trošku jakoby mají ten smysl i pro to filozofické bádání, tak možná bych mohl přinést právě třeba, že ty konstruktéři počítačů kalkulují s aristotelským pojetím formy. Jo? Pro ty nejnovější konstrukce počítačových systémů říkají, ta Aristotelova pojem formy, ten se nám hodí. Jo? A když tak vám přinesu jeden článek od konstruktérů počítačů, který explicitně říkají, musíme jít k Aristotelovi, jo? Bychom vůbec vysvětlili, jak ten systém funguje. Jdou do jeho fyziky, jak si tu jo? Jo, to je o počítačích, a je tam citace Aristoteles fyzika, ne. Jo? Čili on se to opráší časem a vrátí se to, jo. Ta kontrapozice. Já jsem to četl dlouho už, jo, a já to když tak přinesu. Jo? Tam jsou i matematické modely, výpočty, a oni ukazují, jak to přesně kopíruje ten aristotelský model. To jsou lidi, kteří dělají teda filozofii zároveň, jo. To jsou vzácní exempláře těch jedinců samozřejmě, jo? Ale ukazují, že jim to pomáhá při dělání těch systémů nových. No. Dobře, já to vyhrabu někde, ten časopis se jmenuje Contrato, ten časopis, což je teda filozofický časopis, ale oni tam dělají tu moderní logiku, matematiku hodně, že jo, ale znají výborně Aristotela, teďka to aktualizuje, to zajímá. To zase potom člověk musí rozumět té matice, že jo, té moderní, a pak těm konstrukcím počítačovým, a to já zase tomu absolutně nerozumím, že jo. Takže to je právě, to musí být konjunkce filozofie plus těch moderních. To je lepší pak už dělat to. Nechme to těm lidem, že jo, a pojďme dělat metafyziku, protože to je stejně ten vrchol, kterým směrujeme. Dobře, takže tohle je pro Aristotela, jo, metodický požadavek pro fyziku, jak on říká, typické pro fyziku, specifikuje tu fyziku, je to vlastní a tím pádem je to i diferenciační charakteristika ve vztahu k matematice a ve vztahu k metafyzice. Jo. Dobře, takže teďka ta matematika, samozřejmě nás bude zajímat ta matematika. V tom českém textu Aristotelovy metafyziky tam tomu Aristoteles věnuje asi jednu větu jenom. Jo. Ale je zatím celý zajímavý problém, který Tomáš zase rozvíjí v tom komentáři In Boecii de Trinitate, jo, expozicio, tak já jsem udělal pěkné fotokopie. A je to docela zajímavé, co tam Tomáš teda říká. Jo. Čili, já vám to dám. To je taky takový trošku smost, co tady Tomáš říká, protože on je na to velice zeširoka, nejdříve se zdá, co to nemá co dělat jednak s matematikou a pak už vůbec s metafyzikou.
Ale ono se nakonec ukáže, že tam ta souvislost je. Čili ta matika. Podívejte se, jak na to jde Tomáš. Jo? Máme tu fotokopii, je to teda nějaký třetí článek a ten název je Utrum matematica, matematica consideratio sic sine motu et materia devis quesunt in materia. Čili zdá, úvahy matematiky, by se dalo říct, se týkají toho, co nepodléhá změnám a co není materiálně kvalifikováno, ačkoliv se to ontologicky nachází v materii, by se dalo říct. Jo? Dobře, čili co tohle to znamená? Pojďme se podívat na responsio, což je třetí sloupek, v polovině začíná responsio. Jo? A teďka, jo, říká Tomáš, dicendum quod ad evidentiam huius questionis oportet scire, čili je třeba říci, k objasnění, když se řeklo objasnění tohoto problému, tak je nutné vědět, quomodo intellectus persuam operationem abstrahere posit. Čili jakým způsobem ten lidský intelekt může abstrahovat ve své činnosti. Čili samozřejmě je zase to už bylo řečeno abstrakce. Abstrakce, jo. Čili už máme za sebou takzvaný první stupeň abstrakce. Jo, čili abstrahování od striktní singularity, koncentrace myšlenková na formu, strukturu, organizovanost toho, co je smyslové vnímáte. Teď ta matematika, uvidíme, že je to takzvaný druhý stupeň abstrakce a uvidíme, že pro Aristotela, jestliže chceme kultivovat metafyziku, tak abstrakci nepotěkujeme nic. Protože nestačí pouze abstrahovat, aby se nám zjevil předmět metafyziky. Aristotel říká, metafyzika, aby dostala svůj předmět, musí inferovat. Nejen abstrakce, ale inference tam musí být. Musí tam být argumentace. Jo, čili pro tyto vědy stačí pouze abstraktní zaměření. Pro matematiku stačí abstraktní zaměření, pro metafyziku žádné abstraktní zaměření. Metafyzika si musí jakoby vyargumentovat svůj předmět, ale uvidíme, že aby to nebyla kontradikce, musí tam být inference. Jo? A vlastně to není žádná abstrakce. Dobře, čili teď se zabývá Tomáš Akvinský, jakým způsobem vůbec abstrahujeme. A tohle je klasický text, který se potom objevuje u těch komentátorů, bylo různým způsobem komentován. Scientum est igitur, je třeba vědět, quod secundum philosophum in tertio de anima, že podle Aristotela v třetí knize o duši, duplex est operatio intellectus, je dvojičinnost intelektu, jo, lidského myšlení. Una quae dicitur intelligentsia indivisibilium, qua cognoscitur de una qua quae re quicit. Čili první úkon lidského myšlení je to, čím se poznává určitost nějaké věci. Quid res est, jo? Čili esencialita v transcendentálním smyslu slova. Čili nejdříve musíme co? Tu realitu nějakým způsobem myšlenkově kontaktovat. Jak ji kontaktujeme? No, v dimenzi její určitosti. No. Alia vero est qua componit et dividit, čili druhá mentální operace, by se dalo říct, je ta, kde dochází ke kompozici a rozdělení. Scilicet enunciacionem negativam vel affirmativam formando. Čili když člověk formuluje negativní nebo afirmativní soud. Jo? Čili první je pojmotvorná činnost a druhá je souzení, spojování, rozpojování pojmu. Jo? Čili chce říct si toto. Jo? A teďka říká, et hec videm due operationes duobus quae sunt in rebus respondent. A tyto dvě činnosti lidského myšlení odpovídají dvěm dimenzím reality. Jo? Čili první dimenze, jo? Nebo první mentální operace, je, by se dalo říct, jak by se to nazvalo, to je ten první myšlenkový kontakt s realitou. Čili zachycení, co věc je. Jo? Myšlenkové zachycení, co věc je. A to, co je esencialita v transcendentálním smyslu slova. Chytka, pes, kůň, hvězda, nebe, voda. No to jsou slova, no ale za těmi slovy jsou významy. Jaké významy? Já
To je právě ta esencia v transcendentálním smyslu slova. To znamená, jo, čili nejdříve musím realitu, úplně první věc pro to myšlení je kontaktovat realitu. No co to znamená ji kontaktovat? No myslet tu skutečnost, na kterou se zaměřujeme, nějakým určitým způsobem, jo? No, čili hvězda, no tak nějaký tvar, třeba nějakou barvu, to stačí pro identifikaci toho předmětu. To je ta esencialita v transcendentu. To není jako, že prvním úkonem člověk chápe metafyzickou esenci věcí. To nechápe ani po milion, to je, že jo? Protože pro Aristotela říká, esenciality v podstatě nám jsou nepřístupné, potom ty metafyzické, že jo? Jo, poslední. Čili tam to musíme různě konstruovat, že jo? Ale je to, jo? Čili chápeme, že v momentě, kdy začínáme myslet, první věc je myšlenkový kontakt s realitou přes nějakou jeho určitost. Dítě, když jo, tohle je pes, no, co je pro dítě pes? Co je pro dítě pes? No, nositel senzibilních kvalit, který štěká, ne. V žádném případě. Pes, to je prostě to co vidí, že jo, ten tvar nějaký, je to chlupatý, člověk, co má určitou vůni, co se určitým projeví. To je ta esencialita v transcendentálním smyslu slova. Čili to je ten první kontakt s realitou. A druhý říká, jo, Tomáš Aristoteles, protože on rozvíjí v podstatě Aristotelovo téma, jo, je spojování a rozpojování těch určitostí. Jo? Čili auto je bílé. Pes štěká, pes nemá rohy. Čili vidíte, že mám určité určitosti myšlenkové, čili pojmy, a ty jsou pozitivní. Spojuj, anebo negativním rozpojuj. Čili tohle je banální věc, by se dalo říct, ale Tomáš z toho vyvine docela zajímavou úvahu. A on říká, že tyto dvě mentální operace jsou založeny v čem? V objektivní realitě a odpovídají dvěma dimenzím reality, to je zajímavé. Ona to, vidíte, že je to rozdíl na úrovni myšlení. To je jeden myšlenkový úkon a druhý myšlenkový úkon. A on říká, no jo, ale oba dva myšlenkové úkony jsou založeny v různých dimenzích reality, říká Tomáš. Teď se to bude snažit nějakým způsobem vysvětlit. Jo? Čili to je ta poslední věta, říkal, že hec videm due operationes, tyto dvě činnosti, duobus quae sunt in rebus respondent, čili odpovídají. On neříká dvěma věcem, ale dvěma dimenzím, které jsou v realitě. Prima quidem operatio respicit ipsam naturam rei, čili první činnost myšlenková člověka se vztahuje, tohoto respicit se dalo převlít jako ten respektu, jo, se vztahuje k přirozenosti věcí, v transcendentálním smyslu slova, zase, jo, čili k jeho určitosti. Secundum quam aliqua res intellecta aliquem gradum in entibus obtinet, jo. A podle této přirozenosti ta věc má určitou, řekněme, pozici ve skutečnosti. Sive si tres completa ut totum aliquot. A může se jednat o nějakou kompletní věc, jako nějaký celek, totum aliquot. Sive incompleta ut parcel accidens. A nebo myšlenkově k tímto prvním úkonem můžeme zaměřit něco, co je ontologicky nekompletní, jako třeba nějakou část věci, anebo takzvaný accident. Jo. To už teda používá metafyzickou terminologii. Dobře, jo. Secunda operatio respicit ipsum esse rei. A druhá operace, neboli souzení, soud, se týká samotného bytí věci. Jo, čili první operace kontaktuje esencialitu v transcendentálním smyslu slova, kdežto druhou operaci on říká, že kontaktuje samotné bytí věci. A co to je to samotné bytí věcí? Quod quidem resultat ex aggregatione principiorum rei incom, jo? A bytí věci je rezultátem spojení principů věcí, pokud jsou ty věci komponované metafyzicky. Vel ipsam simplicem naturam rei concomitatur, tohle nemusíme překládat, jo? To už tam něco dodává. Čili on říká, jo? Klasicky potom se to překládalo. První myšlenková operace se týká esence, a ta druhá už se týká čeho? Nejen esence, ale esence plus existence. A teď se nám to bude snažit dokázat. První myšlenková operace jde pouze na určitost věci. A ve druhé říkáme, ta druhá myšlenková operace neboli jsou, tam už vstupuje něco více. Existence nebo neexistence věci. Pojďme to vyjasnit, jo? Co to znamená. On to tady totiž udá jasný důvod.
Et quia veritas intellectus est ex hoc quod conformatur rei, a protože pravda našeho myšlení spočívá v tom, že je v konformitě s realitou, že se shoduje s realitou, patet je z toho zřejmé quod secundum hanc secundam operationem, intellectus abstrahere non potest vere quod secundum rem conjunctum est. Jo? Tak z toho je zřejmé, že na úrovni této druhé, jo, na úrovni druhé myšlenkové činnosti, na úrovni soudu, souzení, naše myšlení nemůže abstrahovat to, co v realitě je spojeno. Quia in abstrahendo significa retur esse separationem secundum ipsum esse rei, protože kdybychom abstrahovali na druhou myšlenkovou operací to, co v realitě je spojené, tak bychom znamenali co? Reálnou separaci. Jo? Sicut si abstraho hominem albenide. Jako když abstrahují, neboli odezírá, neboli separují člověka od jeho bílé barvy, dicendo homo non est albus. Když řeknu, že člověk není bílý, tak co? Tak odděluji člověka od určité kvality, jo? Čili tam je separace, tam je reálná separace. Člověk není bílý. Unde si secundum rem homo et albedo non sum separata, erit intellectus falsus. Čili když v realitě bude nějaký člověk bílý a já řeknu, že člověk není bílý, tak je to špatně. Je to tak. Jo, vemte si, čili mám nějakou realita, abychom to řekli, realitas composita. Čili člověk je bílý. Když on řekne, to je určitá kompozice. Je tady člověk a je bílý. Dobře. Pokud se na to podívám z hlediska dvojky a budu abstrahovat neboli separovat Ačko od Bčka, tak v momentě, kdy v realitě, tady je konjunkcio, a já řeknu, jo, čili je to spojeno, člověk je skutečně bílý, tam člověk bílý. Já řeknu, člověk není bílý, tak je to špatně, chápete? Čili moje myšlení není v konformitě s realitou. To je jasné, ne? Když říkám, když tvrdím na úrovni soudu, to, co v realitě není, tak je to omyl. Dobře. Hak igitur operatione intellectus vere abstrahere non potest nisi ea quesum secundum rem separata. Čili na této druhé úrovni, na úrovni souzení, náš intelekt nemůže abstrahovat, neboli tady to znamená separovat, než to, co secundum rem v realitě je separováno. Utcum dicitur homo non est asinus. Čili člověk, když řeknu, člověk není osel, tak to mohu udělat, protože člověk ve skutečnosti není osel. Čili pravda se nachází pouze v soudu, jo, podle Aristotela. Pravda se nachází pouze v soudu. A pravda je konformita s realitou. Konformita s realitou, jo, ale s jakou realitou? Pouze s tou existenční realitou, říká Aristoteles. Totiž takhle, tady to musíme teďka všechno začínat vyjasňovat, protože tady Tomáš používá abstrakcio a separácio, zatím jako stejnohodnotné termíny. On říká, že abstrahovat znamená svým způsobem separovat. Jo, tady podle toho textu to je důležité, a přitom to neznamená jedno a to samé, uvidíme. Jo. On řekne, že pro metafyziku je typická separácio, ale ne abstrakcio. Ale tady zatím předběžně říká, že abstrakcio je separácio. Čili na první úrovni, první myšlenková operace je vždycky abstraktní. Je vždycky abstraktní, je to tak. Protože první myšlenková operace znamená vytvoření si pojmu o něčem. A ten pojem je vždycky obecný, tedy abstraktní. Jo. A to znamená co? Že tam dochází, jestliže k abstrakci, tak dochází k separaci toho pojmu od něčeho jiného. Je to tak? On nám to ještě vysvětlí. Jo? Třeba pojem jablko. Takže by ta příčina, jakoby to, že se můžu mít, byla v tom způsobu. To on nám vysvětlí. Takhle. On by to mohlo pohledat tak jako, že nemůže se setnout. Takhle.
Dvojka je soud, kdežto jednička je formace pojmu. Jo. Ale já to myslím tak, že ten první úkol je vlastně umožný, jakože mám vlastně materiál, v kterém pak můžu dělat ty odměny. Kdyby ten první úkol byl jiný, jako to nešlo. Přesně tak. Čili ta první abstrakce vlastně takovou materiální přičím odměny, že to dělám tím. Ta chyba je pouze na úrovni kompozice a nebo separace už toho materiálu. Ale ten první kontakt s realitou, on řekne, tam prostě nemůže mluvit o pravdivosti a nepravdivosti. To je prostě kontakt s realitou. Jo. Samozřejmě se potom zpětně noeticky musí ukázat, že teda není mylný. Že kdyby tento byl mylný, tak lidské myšlení je principiálně, protože v principu falešné, jo, protože to nejde. Tak je tím verifikováno, že už ten první kontakt je, že odpovídá realitě, ale protože to není soud, neboli nedochází k souzení, když řeknu jablko, tak nesoudím o té realitě, co je a co není. Prostě pouze myšlenkově kontaktuje, čili tam nenaskakuje pravda nebo omyl, explicitně. Jo, čili on říká, že abstrakcio, vlastně tady v té první fázi výkladu, abstrakcio je vždycky separácio. Čili když mám pojem jablko, že jo, když mám pojem jablko, tak to je abstraktní pojem. A abstraktní znamená co? No, on má určitý význam a já odhlížím třeba od určení červený, červivý. Ten pojem je abstraktní, to znamená separovaný od těchto pojmů. Protože na úrovni svého významu jablko znamená toto a toto, ale neznamená červený, červivý, těžký, sladký a tak dále. A on říká, že separace tohoto druhu neznamená omyl. Protože to není soud. Je to tak? Ale přitom je to taky separace. Neboli abstrakce to znamená, že když formulují ten soud, tak on má svůj význam a v tom významu nejsou přítomna nebo přítomny další významy, které třeba to jablko reálně kvalifikují, čili jsou separovány od těch významů, no ale tato separace ještě není omyl. Protože já netvrdím, že to jablko není červené nebo červivé, pouze explicitně to neříkám, pouze jsem myšlenkově zaměřil po určitý aspekt. Jo? A říká Tomáš, v momentě, kdy přikročím k dvojce a spojuji a rozpojuji pojmy, třeba řeknu, jablko je červené, nebo jablko není červené a přitom je červené, tak tam je pravda nebo omyl. No. Čili v podstatě je to banální záležitost, ale uvidíme, že pro matematiku a pro metafyziku to bude rozhodující. No. On řekne, že matematice stačí abstrakce a metafyzika musí udělat separaci, explicitní separaci. Čili explicitně musí říct, že toto není toto. Čili jo, on pro Aristotela separační soud je konstitutivní pro metafyziku. A není B a bez toho není metafyzika. Neboli musí říci, že toto, co bezprostředně kontaktují, není celé reality. No, čili uvidíme. No. Čili zatím, totiž tady jsou potom reflexe strašně zajímavé. Jo? Čili jsou různé druhy abstrakce. Čili co lze abstrahovat, co nelze abstrahovat. To znamená tady zatím, co lze separovat od sebe myšlenkově a co nelze za žádných okolností separovat. Jo? Čili on teďka Tomáš ukáže, realita má určitou strukturu a je mnohá, ale ta mnohost není chaotická, je vzájemně propojená. A posledním důvodem abstrahovatelnosti je co? Je distinguovatelnost. Souhlasíte? Abych mohl abstrahovat, tak v realitě musí být rozdíl. Abych mohl separovat A od B, tak mezi A a B nemůže být totální identita. Je to tam. Jo, čili posledním důvodem možnosti abstrakce ze strany lidského myšlení je, že realita je pluralizovaná, že je strukturovaná. Protože kdyby to byla totální jednota, nediferencovaná, tak nemám co abstrahovat. Abstrakce znamená, že je určení A, B, C, D, E, F a já se soustředím na B. A nezohledňuji A, C, F a tak dále. Jo? Dobře, říká Aristoteles, teďka Tomáš bude ukazovat, no jo, ale třeba A, nemůže se soustředit abstraktně na A, protože v A je přítomné B a C a D. A za jakých podmínek, jo? Je tam začínají docela zajímavé reflexe. Čili zatím Tomáš jde na to takhle velkou oklikou k tomu, aby ukázal, co dělá matematika,
a ukáže, že matematika je druhý stupeň abstrakce a proč se liší od fyziky a od těch věd, které se situují na první stupeň abstrakce, a ukáže, že matematika je způsob vědění, který není konfundovatelný ani s fyzikou, s těmi vědami, které se situují na tu úroveň, ani s matematikou. A bez toho ale nelze pochopit, co je Aristotelova metafyzika, to je ten problém. Jo? Čili když tak příště si to dojedeme, jo? Čili zatím, aby ten závěr, aby úplně nevyšuměl, dvě mentální operace je jasné. Na první úkon, jestliže prvně kontaktuji s realitou, čili formuji nějaký pojem, tam ještě nestupuje pravda a omyl. Teprve když ten materiál, jo? Čili ty pojmy, spojím a nebo rozpojím, v závislosti na tom, jak respektují realitu, jestliže tvrdím myšlenkové spojení toho, co v realitě je spojeno, pravda, jestliže tvrdím myšlenkově separuji určení, které jsou v realitě separovány, tak je pravda. A opak omyl. Čili jestliže myšlenkově spojí to, co v realitě je rozpojené, omyl. Jo? Čili jestliže řeknu, člověk je za všech okolností bytost smrtelná, člověk a smrtelnost, a v realitě člověku náleží nesmrtelnost, tak je to omyl. Například. Jo? No, tam ještě nevím, ale zajímavý, že když to má všechno svůj vlastně, tak se to musíme rozlišit, takže to je to rozpojení, že ne? Prostě zároveň je to no, že je... Že a rozpojení. Jak to myslíš teďka? No, když to má nějaký svůj učení, tak ano. Ano. To je to, to není jako to, že vlastně spojení musí být nějaký. Jasně, no může být nutné, anebo nahodilé. Když řeknu, že seš opálený, jo, Honza je opálený, to je soud. Jo, dejme tomu, že seš opálený, to znamená, samozřejmě, že ty, jakožto určitý subjekt, který vlastní jméno Jan, že jo, a opálenost, není to nutné určení, ale protože tě to momentálně teďka kvalifikuje, čili tento soud je pravdivý, jo. Ano. A když řeknu, člověk je smrtelný, tak to musí být určitý, to nemůže být potomno. Ano, ale tam působí, je tam distinkce, ale nutná přináležitost, jo? To znamená, aby si něco mohlo přináležet, tak to musí být distingované. Čili musí tam být vazba nějaká. Může být čistě faktická, že tě to kvalifikuje, to určení nyní, a zítra nebude třeba, jo? Nebo že teďka sedíš a za pět minut nebudeš sedět, jo? Čili je to určení, které tě teďka momentálně kvalifikuje, i když ty nejseš svoje sezení, je to tvoje pozice, by řekl Aristoteles, jo? Je to pozice tělesa v prostoru, jo? Ale teď tě to kvalifikuje, ale to těleso a ta pozice nejsou jedno a to samé, jo? Ale momentálně teďka ta konstelace bytostná vypadá takto, jo? Čili ti to náleží, to znamená, tam nemusí být identita totální, ale A náleží B v této situaci. Tam jde o to, že tě to kvalifikuje reálně. To neznamená, že seš identický s tím. To znamená, že to určení ti náleží. Jo? Jde o to, jak ti může teda náležet. Jak ti může náležet. Jo? Čili on řekne, co Aristoteles, je to pouze modus toho, co se... Že každý accident je pouze modalita toho subjektu. Accident není nic jiného než modalita. Jo? Čili je to způsob projevu toho subjektu. Jo? Čili ty se projevuješ tím, jestli teďka sedneš, pak se projevuješ tím, že si stoupneš a jdeš. Jo, a sezení a jítí, to nejsou nějaké entity, které existují sami na sobě. To jsou mody něčeho, co je mnohem konzistentnější ontologicky. Čili jsou relativní k něčemu, řekne Aristoteles. No, čili tam ta distinkce je, ale kvalifikuje to něco jiného od sebe. A nebo nekvalifikuje třeba. Čili ta distinkce nevadí, jo? Ta distinkce by neměla vadit vůbec. Tam by o to zdá nějaké určení... Ale jste by řekl, že aktualizuješ nějakou potencialitu, jo? Aktualizuješ potencialitu. Severino by řekl, že žádná změna neexistuje, že je to jenom fenomenální manifestace toho, co je věčné, pro omezené lidské vědomí, jo? Čili tam jakoby tu změnu připustí, ale že prostě existuje věčně, jo,
tvůj stav ve fázi 1, fáze 2, fáze 3, miliarda fází, a to není reálná změna, se pouze fenomeny stějí, jo. Má svoji analýzu, že změna teda není možná, jo. Ale Aristoteles řekne, no, je to aktualizace potence nějaká, čili je to možné, a ty to teďka aktualizuješ, jo. A, ale on řekne, že to je proces, že to není naskládání vedle sebe nějakých fází, protože to by byly diskontinuální akty, jo. Čili on řekne, my musíme tvrdit realitu změny, že by bylo rozpor, kdybychom ji netvrdili, ale co je změna, nejsme schopni pochopit. Tady se tady řekne, on řekne, to je něco těžkého pochopit, co to je změna. V podstatě je to nepochopitelné, ale musíme ji tvrdit a snažit se ji vysvětlit. Protože když to budeme negovat, tak jdeme do kontradikce. No ale co to je změna a jak je možná? To je oříšek, jako určitě je to oříšek. No, velký. Čili Aristoteles spíš přistupuje k filozofii, pojďme vysvětlit to, co je vysvětlitelné, a nesnažme se jít tam, kam nemůžeme, jo? Čili Aristoteles je, v tomhle tom je strašný realista. Je jasně, že pravda je složení na, jo, že se spojuje něco nebo rozděluje, a druhý krok na realitě. A jestli ten první krok je možný čistý bez toho druhého kroku, jestli je možné myslet jablko, jo. Ano. Myslet jeho existenci jako tvrzení, jablko je. Takhle, tam spíš jde o to, co je absolutně potom prvním úkonem lidského rozumu, a to je koncepce soucna. Ale já teďka třeba když mám nějaký falešný, třeba když budu říkat pojem Zeus třeba, jo? To je to falešný, ten je lživý pojem. Ano. Vlastně myslím něco, co je nemluvný. Ano. Takže to už ta vlastně lež. Ale je to konjunkce nějakých reálného, čili materiálu, který je zakotven v realitě. Jo, takže se mi to špatně spojilo. Určitě, jo. Určitě na úrovni. Ale je to pojem. Je to pojem, ale ten pojem má znaky, jo, které jsou rozčlenitelné do dalších pojmů, které v tomto pojmu jsou spojeny, jo. Takže každý pojem je nějakým způsobem složenina nebo rozložení. Já úplně nejjednodušší pojem soucna. No, proto je absolutně jasný, prvotní, jasný. Jo. A pak je pravda, jo, protože každý pojem lze dále rozložit, jo. O jednom pojmu můžeme napsat knihu, jo. Pojem. Božská bytost. No. To nemusí být takové. Když to bych neřekl, že je reálně. A když se jako pohankyně stavuji, tak to právě prostě neodpovídá. To je pojem, který já prostě neodpovídá. To pojem vznikne prostě. Čili jak je možný mylný pojem, jako jo? Tohle je otázka, jo? Jasně, no tak to je ten problém sofisty Platona, jo? Čili toho dialogu Platona. Čili on říká, že vlastně, jak on to tam říká, že nicota není myslitelná, teda, že jo, to znamená, že dochází k záměně predikaci, jo. Čili ono by se opravdu, abychom tenhle problém objasnili, zrovna tenhle ten, chtěli bychom vyjasnit, co myslíme tím pojmem Zeus, jo. Čili je to božská bytost nějaká, že jo, která... Tak je tam implikován pojem reality, teda. Je tam implikován pojem reality, v každém pojmu je implikován pojem reality, že jo, a ten není falešný. Jo? Ten pojem reality není falešný, jo? Akorát, že je aplikován na to, co teda realitou není. Jo? Ale ten pojem není absolutně falešný, protože se v něm tvrdí existence něčeho, čili soucna, čili pojem soucna je v tom přítomen, že jo? A ten pojem soucna není mylný, že jo? Protože ten jako byl získán v kontaktu teda s prokazatelně soucí realitou, akorát, že je aplikován na to, co objektivně tady není, že jo?